Hejdy, potkáváme se na otvíračce nového večerního podniku, tak se vás musím zeptat, co vy a večírky, protože já vím, že vy plánujete velkolepou oslavu svých 60. narozenin, tak jaká bude? No, já už jednu mám za sebou a ta byla teda velmi mega. Nevím, v kolik jsem šla spát, ale šla jsem spát poslední, protože jako oslavenec musím. A další oslava mě čeká. Myslím si, že ta už nebude tak jakože tak veselá, protože přece jenom tady mám pozvaný lidi, kteří nevím, jestli se odvážou, ale pokud se neodvážou oni, tak já se odvážu určitě. V Ostravě jsem skončila na stole, uvidíme, co bude v Praze. A ta první teda, to byla asi nějaká rodina, nebo co to bylo za oslavu? Ne, naopak, to byl vlastně jediný veřejný koncert v rámci mé 60. Samozřejmě, že tam byla i rodina, nejenom moje, ale celé kapely, takže byli tam i zvaní, i lidi z ulice. A měli jsme to koncipovaný tak, že vlastně napřed byl koncert, a potom se otevřely brány na diskotéku, kde mohli s náma trávit i ti lidi, kteří si koupili lístky, a myslím si, že se jim to moc líbilo. Aspoň podle zpětných vazeb, co mám jako třeba na Instagramu nebo na Facebooku, tak jako byli nadšení. Takže si myslíte, že jste to zapila už třeba možná víc, i než to třeba bude na té druhé oslavě, že to velkolepé zapití už prostě proběhlo, nebo krájení dortu, nevím, co všechno tam bylo. Já jsem trošku jako pauzírovala s tím pitím, protože samozřejmě oslavenec nesmí skončit pod stolem. Skončila jsem na stole. A teda teďka budete mít oslavu, vlastně tuším, že to je za 2 dny, tak koho jste si tam pozvala? Pozvala jsem tam kamarády, známé, lidi z branže, které mám ráda, samozřejmě budou tam i média. Když jsem si napsala ten guest list, tak jsem si říkala, jo, tak pak ještě budeme prodávat nějaké lístky, aby se to tam zaplnilo a ten prostor zase není tak velký. A zjistila jsem, že už nemůžeme prodávat lístky, protože těch lidí, co jsem pozvala, je tolik a kteří to potvrdili, že už by se tam nikdo nevešel. A bude třeba nějaké půlnoční překvapení, nebo to je tak, že to třeba necháváte v rukou někoho jiného a vy si to budete užívat tak, jak byste měla? Já nic nechystám, a protože ta oslava se jako koná ve všední den, tak jako nevím, jak dlouho lidi vydrží. Myslím si, že půlnoční překvapení maximálně bude to, že budeme odpočítávat jako na nový rok, že protože já to mám předvečer svých narozenin, budeme odpočítávat, když se konečně ze mě stane ta 60. Já jsem nechtěla zmiňovat, kolik vám bude, protože u dam by se to prý nemělo, ale přece jenom, tak jak to vlastně vnímáte? Je to pro vás nějaký milník, že tak teď přemítáte nad nějakým životem? Jaké to pro vás je? Mě všichni strašili s 50, že 50 je takový jakože přelom, že ten člověk si začne uvědomat, co jako vlastně zažil, co by chtěl ještě zažít. Mně se to nějak jako nedotklo. No a 60, to je úplně jako mega super. Takže už se pak vlastně nebudete asi bát ani té 70 a... Kdo ví, jestli se dožiju, já tak nepřemýšlím. Já žiju přítomností a teď mi je hezky, jsem šťastná, jsem veselá, mám kolem sebe super lidi, protože už jsem ve věku, když si jako nechám k sobě přitáhnout lidi, které mám ráda a kteří mají rádi mě. Ty ostatní pálkuju pryč. Ten spokojený život, krásný život se samozřejmě dá žít i bez partnera. A co jste posledně dělala rozhovor z Extra.cz, tak jste prozradila, že nikoho nemáte, že zatím nepřišel nikdo s tou jiskrou. Tak jak to máte teď? Jdete do té budoucí 61 po boku někoho, nebo jste stále sama, ale spokojená? Jsem stále sama a spokojená. Samozřejmě, že nabídky nějaký jsou, ale... Nedávno vyšel takový článek, kde jsem řekla, že je to jeden magor vedle druhýho a za tím si stojím. Žádné novinky. Já bych se nebránila něčemu, ale jako fakt tady cesta zatím nevede. Zatím se nenašel nikdo, kdo by jako mě respektoval, já bych respektovala jeho. Jsou to spíš chlapi, kteří mě mají nebo mě vnímají jako kořist a to já nechci. S narozeninami samozřejmě přichází i dárečky, tak už jste něco dostala, potěšilo vás něco, případně co byste si přála? Já v podstatě všechno mám, já jsem ráda, že jsem relativně zdravá, že mám kolem sebe super lidi, ale dostala jsem už, jako v Ostravě jsem samozřejmě dostala spoustu dárků, mám to doma ještě nerozbalené, protože se chystám, že až toho 23. to rozbalím.
ale dostala jsem jeden dárek, který jsem už rozbalila, a je to vlastně voucher do hotelu na Martinique, kam odlétám v lednu na dovolenou. A tak je to pro vás třeba splněný sen tohle? Neřekla bych, že splněný sen, nevím, ale jako moc se na to těším, protože je to strašně milé od mých známých, kteří tam bydlí, takže se na to moc těším. No, vy máte za sebou, ale určitě i před sebou, velmi zajímavý život, tak nepřemýšlíte třeba možná o nějakém dokumentu nebo nějaké ještě knížce, něco takového? Já nerada bilancuju, protože každý máme za sebou nějakou minulost, která už se nedá zvrátit. Každý jsme si něco prožili a musíme s tím být smíření, takže jako bilancovat a říkat, kdybych tenkrát neudělala to, tak jsem mohla udělat to. Prostě ne. Já žiju přítomností a já nějak na to bilancování a na tu minulost prostě nedám. Takže tohle to mě asi jakože mine. A tak nějaké plány do blízké budoucnosti, kromě teda té vysněné krásné dovolené? No, já bych strašně ráda zpívala. A pořád zpívala. Mě to strašně baví. Baví mě to s kapelou, protože tam ta energie funguje, takže čím víc vystoupení s kapelou budu mít, tím budu šťastnější.